Zdárek, tak vítejte u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na exponenciální rovnice, který se řeší logaritmováním. Začneme takovou jednoduchou rovnicí. Máme tady rovnici 2 na x to rovná se 10. Tak když se na tuto rovnici podívám, tak už od pohledu se mi vůbec nelíbí. Protože když se tak zamyslím, tak my jsme vždycky zatím řešili ty exponenciální rovnice tak, že jsme se snažili tam vytvořit stejný základ, že jo? No a tady, ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak stejný základ tam asi nevyrobím. Takže jediný, co mě napadá, že to z logaritmu tu rovnici. Ale ještě než se pustím do tohohle, tak já si určím definiční obor. Tak definiční obor, tady si myslím, že budou všechna reálná čísla, že tam žádný omezení nebude, že jo? Když si asi vzpomenu na exponenciální funkci, jak vypadá, tak definiční obor tam je celý R, že jo? Takže tam není co řešit. Tak, a teďka jsem říkala, že když neumím vyrobit stejný základ, tak to z logaritmu. No, co to znamená? No, znamená to jenom to, že já si tam před to napíšu vždycky ten logaritmus. Já použiju dekadický logaritmus, takže na levé straně si napíšu, že to je logaritmus o základu 10 z čísla 2 na x. A to samý udělám na pravý straně, taky z logaritmuju, takže tam budu mít nějaký dekadický logaritmus z čísla 10. No a co s tím dál teďka? Protože už znám nějaký větičky o logaritmech, tak já vím, že když tady mám to dvě na x tou, tak ten exponent si můžu hodit před ten logaritmus. Takže tam budu mít vlastně x krát ten... Dekadický logaritmus z čísla 2. No, na pravé straně tam nemůžu nic udělat, takže to si opíšu. No a teď, jak řeším rovnici, tak potřebuji vyjádřit, čemu se rovná x. jo? Takže celou tu rovnici vydělím tím dekadickým logaritmem z čísla 2. A víde mi, že x se rovná, tady mám ten dekadický logaritmus z čísla 10, a ve jmenovateli tam mám logaritmus o základu 10 z čísla 2. Můžu to ještě nějakým způsobem upravit? No tak když se podívám do toho čitatele, tak čitatele, když dopočítám, tak mi vyjde jedna. je to tak, jo, kdo nevěří, tak si to hodí do kalkulačky, já to vlastně logaritmu, tím dekadickým logaritmem právě proto, aby se mi to líp dávalo do té kalkulačky. Jo, já samozřejmě ten základ si tam můžu vyrobit, jaký chci. Jo, můžu tam mít základ 3, základ 2, základ 8, jo, ale do té kalkulačky se mi líp asi ťuká ten dekadický. Tak, no, z hlavy asi de, dekadický logaritmus z čísla 2, nedokážu vypočítat, tak já si ho tam takhle opíšu. No a kdo chcete si to dopočítat přesně, tak si to hodíte do kalkulačky a budete mít nějaký desetinný číslo. Jo, mně osobně to stačí bohatě takhle. Takže řešení mám, tak už si ho sem jenom zapíšu. Takže řešením této rovnice mi vyšlo nějaký 1 lomeno dekadický logaritmus čísla 2. Tak a mám hotovo. No, mrkneme se na nějakou těžší rovnici. Tak tady máme 3 na x plus 1, že se rovná 2 na 3 minus 2x. Tak zase, když se na tohle podívám, tak už vidím, že tam asi nedokážu vytvořit stejný základ. Jo? To znamená zase je to na to logaritmování. Já teď, co udělám, tak ještě si určím definiční obor, tak definiční obor budou zase reální čísla, takže tady je to víceméně taková formalitka. No a co s tím teďka? Takže já jsem říká, že budu logaritmovat. Zase asi to s logaritmou, tím dekarickým logaritmem, kdybych si to chtěla dopočítávat, ať se mi to na té kalkulace líp ťuká, ať tam nemusím měnit ten základ. Takže, když to zlogaritmuju, tak co tam budu mít? No, na levé straně tam budu mít teda logaritmus o základu 10 z čísla 3 na x plus 1. No a na pravé straně tam taky akorát takhle hodím před to ten logaritmus. Jo, nic těžkého. No teďka zase já už vím, už znám nějaký větičky o logaritmech, takže zase vím, že ten exponent můžu hodit před ten logaritmus. Takže x plus 1 si hodím před ten logaritmus. Dám si to do závorky, že, jo, protože je tam x plus 1 krát. Ten logaritmus o základu 10 z čísla 3. Na pravý straně použiju úplně stejnou větičku. Takže před ten logaritmus hodím to 3 minus 2x. Zase už si tam jenom opíšu ten logaritmus o základu 10 z čísla 2. No a teď, co mě tak napadne, asi tam dodělám to násobení. Tak asi bych to roznásobila a pak nějak bych si naházela neznámý na jednu stranu a zbytek na druhou stranu té rovnice. Takže když si to roznásobím, tak na levé straně budu mít co? x krát logaritmus o základu 10 z čísla 3 plus logaritmus o základu 10 z čísla 3. A na pravé straně zase to roznásobím, takže 3 logaritmy o základu 10 z čísla 2 minus 2x krát logaritmus o základu 10 z čísla 2. No teďka jsem říkala, že to budu řešit úplně klasicky, jak jsem zvyklá, tak neznámou na jednu stranu a zbytek na druhou. Takže na levou si převedu všechny ty členy, kde je neznámá. Budu tam mít x krát logaritmus o základu 10 z čísla 3, plus 2x krát logaritmus o základu 10 z čísla 2. No na pravý straně, tak 3 logaritmy o základu 10 z čísla 2 mi tam zůstávají a přehodím tam ještě co? Minus logaritmus o základu 10 z čísla 3. Co můžu udělat s tou levou stranou? Tak na levé straně si myslím, že můžu vytknout tu neznámou. Takže tam budu mít co v závorce. Tady dekadický logaritmus čísla 3 plus 2 dekadický logaritmy z čísla 2. Tak, pravou stranu tu si opíšu, tam není co řešit, tam asi nic moc nevymyslím. No a teď už jenom potřebuji vyjádřit, čemu se rovná x, takže celou rovnici vydělím tady tou závorkou, takže mi vyjde, že x je rovno čemu? 3 logaritmy dekadický z čísla 2 minus logaritmus o základu 10 z čísla 3 lomeno a ta závorka se mi objeví takhle hezky ve jmenovateli. Jo, to si myslím, že všechno už umíme tohleto. No a zase, pokud se mi nelíbí tenhle ten tvár, tak si to hodím do kalkulačky, vyjde mi nějaký vošklivý desetinný číslo, ale já si myslím, že já si to nechám takhle, mně se tohleto líbí daleko víc než to desetinný číslo a teď už zase jenom si zapíšu krásně to řešení. Takže kořenem této rovnice je tenhle složený, teda složený, složitý výraz. Jo, Opravdu, komu se to nelíbí, a nebo případně, když budete počítat s kamarádem a každý budete mít trošičku jiný výsledek, že jo? Když to ne z logaritmu, dekadickým logaritmem, ale nějakým jiným, tak tam holt někdy můžu mít nějaký trošičku jiný výsledek, tak když to potom dopočítám, tak to desetinní číslo už mu musí být stejný jako tomu mýmu kamarádovi. Jo? Tak jo, tak doufám, že aspoň trošičku vám to nastínilo ty exponenciální rovnice, které se budou řešit tímhletím stylem. Ono to není zase tak těžký, akorát je důležité tam umět nějaký větičky s těma logaritmama, takže na to se možná podíváme taky v nějakém videu, aby jsme to třeba zopákli a myslím si, že se nemáte úplně čeho bát. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, tak budu ráda za nějaký like, koment, odběr, mějte se krásně a ať vám to ve škole jde. Čau, čau.